Takže čau lidi, zdravím vás u dnešního kratšího dílu a dneska to teda bude z postavy na S18, kde jsme 329 Deackop, náš průzkumník. Jsou tu nějaké houby, takže jsem si dobíjel za pejsevku. Jsem si tady jako úplně nějaké líky, ještě Draco Griffina jsem prodlužoval. A je úplně nehorázné, jak tady tímhle XP prostě se tady pořád přetahují tady ti tři. Malos, Mat a Anus, je to jakože fakt brutální a obdivuju hlavně toho Mata, protože ten je všechny úplně přelevlil. Vlastně když se podíváte, takže o 184, 190, ano 181, 181, 182, 174, tak prostě je to fakt jakože neskutečná, jak je přelevlil. Tak my se jdeme zkusit něco protočit, něco málo. Tak. Se ukáž. 163, ne, to nechceme. Ne. Epic, halo. Nic tady nemáme, tyjo. Se budu aspoň dívat na ty kuše, když nějaké budou padat. Štěstí, ne, tady nic. Tady taky nic. Teď doufám, že něco padne snad. Ne, nebudu ho kupovat, se mi nelíbí. Tady taky nic. Nic. Jo. Ty epiky nějak nepadají. Nepadají. Ukáž kuš. Hej, kámo. Tak tahle je bestiálně dobrá. Ale ne, nebudu ji kupovat. Ukáž, podívám se. 171. Všechno 78, 14, 16. Ty jsou lepší, ty jsou mnohem lepší. Ty si koupím. Uvidíme, jestli na to budeme mít peníze. Vidím, za 5 minut nám končí quest. Za vteřinu právě. Rychle přeskočím a uvidíme, jestli nám to takže já si ty boty koupím asi fakt. Tady si hodíme nějaký quest. Jak nám to nedává penízky. Zkusíme se podívat ještě do čara obchodu. Jestli tady něco nenajdeme. Jaký epic. Ne, to elíka nebudu kupovat. Nic. To je škoda, byla by škoda, kdyby nám nic nepadlo. Vidíme. Chtěl by to nějaké takovou šálu nebo něco takového. Žádné epiky, jo. Ano, epic. Je to krásný epic. Tak tohle jo, super. Epic na 300 tia je lepší. Takže úspěšné klikání. Super. Tyjo, to jsem nečekal. Super. Krása. A my si zkusíme za 3 houbičky ještě pod zemí. Zkusíme tady toho králosaura. Ještě jednu. A zkusíme si tady toho medvěda. Už bych chtěl dát, protože už to mám jakože fakt celkem dlouho. Je, škoda. No nevadí, já se s vámi u toho dílu loučím. A čabas.